Krásný den, já vás moc zdravím a zároveň vítám u dalšího povídání ve druhé části povídání o krystalech. V první části o v tomto povídání jste se mohli něco dozvědět o tom, jak s krystaly pracovat, jak je nabíjet, jak je případně čistit, anebo dozvědět se některé z jejich vlastností. A tady v tomto dalším povídání, v této druhé části, si něco povíme o krystalických mřížkách, které se s pomocí krystalů sestavují. Také bych chtěla na úvod zmínit to, že veškeré informace, které zde sděluji prostřednictvím tady toho videa, tak vychází z mé vlastní zkušenosti, z nějakého mého pohledu, z mého nacítění, procítění a tak podobně. Takže to bude o to více ještě autentické a originálnější toto povídání. Abychom si ještě na úvod něco prozradili o tom, proč se vlastně ty krystalické mřížky začaly nějakým způsobem stavět, sestavovat a proč i nyní si je třeba sestavujeme, tak je dobré trošku se pokusit zajít do hluboké minulosti. Já jsem si tyto informace nikde nenačítala, nečetla, ani nevyhledávala, ale v podstatě vycházím od toho, od mých primárních zkušeností, díky kterým jsem se nějak postupně dozvěděla, k čemu krystalické mřížky slouží. Primárně jsem taky nic nevěděla o tom, co to krystalické mřížky jsou. Dostala jsem se k ním postupně, když jsem začala malovat své obrazy. A do níž jsem tedy začala potom zakomponovávat krystaly. A tam už to prostě nějak vzniklo, takový ten první impuls, který vám pak posléze dojde, že v podstatě vytváříte krystalické mřížky. Pokud bychom ale pátrali trošku v té minulosti, tak už i naši předkové, nebo taková ta vyspělejší civilizace, co se třeba týká Lemurie nebo Atlantidy, tak tam už začaly vytvářet podobné krystalické mřížky. Samozřejmě dříve to bylo ještě tak víc propracovanější, víc v tom byla takového té čistoty, té jemnosti a dobře věděli, jak takovou krystalickou mřížku sestavit. Bylo to propracované různou geometrií a tak podobně. A my si dneska společně zkusíme sestavit takovou krystalickou mřížku se záměrem a já vám potom následně ukážu, jaké pomůcky k tomu můžete použít. Samozřejmě vždy ty pomůcky jsou o tom, aby byly co nejvíce intuitivní, abyste vybírali takové pomůcky, které jsou vám samotně příjemné, které vás poznášejí, dělají vám radost a cítíte se z nich u nich dobře a bezpečně. Je možné, že třeba ještě mnoho z vás si nedokáže představit to, co si má nějak představit pod pojmem krystalické mřížky. Ale je to úplně jednoduché, kdybychom to nějak přirovnali k tomu, čemu každý rozumí, tak jsou to nějaké krystalické mandaly nebo tak podobně. Vytváří se tam určitá geometrie, která je intuitivní, vychází z vašeho nitra, z vašeho srdce a každá ta krystalická mřížka nebo ta mandalka je vždycky originální, protože nikdy nemůže být úplně kopií nějaké další, protože pokud si ji vytváříte sami, tak vždycky bude taková unikátní a v něčem jedinečná. Co je úplně takové nejlepší, je vytvářet ty krystalické mřížky za tím účelem, že máte nějaký záměr, že chcete třeba něco podpořit a je úplně jedno, jestli je to třeba oblast zdraví, oblast hojnosti nebo čehokoliv jiného. Vždycky je důležitý ten záměr, ten samozřejmě musí vycházet z čistého srdce, z vašich nějakých vibrací a frekvencí, aby se mohla tak hezky poskládat, jak je potřeba. Jakmile máte sestavený svůj nejčistší záměr, jaký jen může být, tak pak už vlastně nastupuje vaše intuice a vy už v podstatě pokládáte tu krystalickou mřížku tak, jak jste vedení vaší duši.
Abychom to tedy déle nezdržovali, tak se postupně dáme k těm pomůckám. Já mám tady za sebou připravené nějaké pomůcky, které jsem si už předtím nachystala. Krystalickou mřížku jsem si už vytvořila, ale na to se podíváme úplně až v závěru tady tohoto povídání. Samozřejmě ještě zdůrazním, že krystalickou mřížku, kterou já teď budu vytvářet, nemusíte úplně dle mě si vytvářet i vy doma. Stačí, když úplně budete naladění na to, jak už jsem zmínila, jaké pomůcky tam chcete mít a tak podobně. Takže nemusíte úplně být z něčeho nervózní, že třeba nemáte doma nějaká pírka nebo tak podobně. Tak krystalická mřížka se vždycky sestavuje na zemi, na podlaze, aby se ukotvila s kořenami do země. A na to používám takovou dobrou pomůcku, kam si položím veškeré ty svoje věci, co mám nachystané, a k tomu mám tady takovou tu podložku. Samozřejmě výběr podložky nemusí nutně být, záleží, jak to cítíte, ale pro mě je to takové lepší, protože to vypadá i hezky. Hezky to pak se to celé propojí a v podstatě máte z toho i takovou velkou radost, že to máte tak hezky nachystané. My jsme si pověděli, že budeme sestavovat krystalickou mřížku se záměry. A já, když mám nějaký záměr nebo chci podpořit něco, co by ještě více třeba rozvinulo mé vědomí nebo intuici, nebo tak podobně, nebo s něčím si nevím rady, a potřebuju, aby ta oblast byla víc prosvícena, abych do ní lépe viděla, pochopila bych, co si z ní mám vzít a tak podobně, tak vždycky si vykládám k tomu karty. Já používám tady tyto karty hvězdných duší od Rebeky Kemblové. Takhle to snad bude vidět. Máme to zrcadlově, to nevadí, ale jsou to pro mě takové úžasné karty, se kterými se dá velmi dobře pracovat. A je úplně jedno, jaké budete mít karty, ať už andělské nebo karty třeba elementárních bytostí. To je úplně jedno, jak cítíte. Pro mě jsou tyto nejpříjemnější, takže si připravím ty karty. A k tomu využívám ještě z jedných řad od stejné autorky tyto karty světla. Takže vždycky tahám ze dvou balíčků a je dobré vždycky ty karty, než vám vypadne nějaká konkrétní ta karta, tak je vždycky dobré ty karty očistit. Já je očistuju nad hořící svíčkou, nad plamenem, takže hezky takhle rozvinu. A hezky nad svíčkou je prostě ze všech stran očistím. A samozřejmě je důležité i poprosit tu svíčku, aby vám pomohla tyto balíčky karet očistit. O míchání karet nemusím asi leckoho poučovat, protože každý má ten svůj nějaký způsob. Někdo si třeba ty kartičky dá takhle na stůl a intuitivně si nějaké potom vybere. Já si je vždycky jakože promíchám a pak už mi klasicky vypadne buď jedna, dvě nebo tři kartičky a z toho už potom budu vycházet. Pokud bychom ještě měli porovnat, kdybyste se třeba rozhodovali si koupit nějaký z těchto dvou balíčků karet a vyzkoušet si je, tak určitě doporučím tady tyto růžové karty světla, protože jsou takové jednodušší, co se týká těch odpovědí, protože když vám nějaká karta vypadne, tak hned automaticky víte, co znamená. Tyhle už jsou trošku náročnější, na ty si člověk s tou odpovědí musí chviličku počkat, protože jak jsou takové hluboké, že až jde úplně do těch hlubinných vrstev, tak chviličku trvá, než nám to tady v té hlavě docvakne, co vlastně mají znázorňovat, nebo má ta konkrétní karta znázorňovat. Pokud byste si kartičky chtěli pořídit, tak koupíte v nějakém větším knihkupectví. Já jsem je kupovala v Dobrovském v Brně, tam měli i docela velký výběr i různých dalších karet, anebo samozřejmě i na nějakém e-shopu se dají také pořídit. Další pomůcku, co ke sestavení krystalické mřížky tady mám, je tento lapač. Lapač snů. Někdo používá vyloženě jenom ty pírka, ale já, protože to mám ráda tak nějak při sobě a tento lapač je takový jakože pro mě v domě symbol nějaké svátosti nebo tak nějak podobně, tak
já ho tady k této krystalické mřížce hezky využiji. Následně už je to pak samotná svíčka, ta je velmi důležitá, protože na podporu záměru a sestavení krystalických mřížek je vždycky dobrá svíčka, mít tam trošku toho tepla, toho ohně. Konkrétně takovéhle nádherné svíčky vyrábí moje kamarádka Pavlínka. Já tady pak na ní můžu nechat popisek. Kdybyste měli zájem, tak vyrábí takovéhle nádherné svíčky se záměrem. Takže já je úplně hojně využívám tady k těmto činnostem a nejenom ke krystalickým mřížkám, ale i k jiným věcem, které potřebuju podpořit. Takže je to úplně nádherná práce a já si toho moc vážím, že může takové dary taky sem přinášet, takže mám z toho radost a vždycky mě to nádherně podpoří. Když už jsme u těch svíček, tak samozřejmě nemusíte mít zrovna takovou velkou svíčku, ale stačí i třeba takové ty malinké, ty jednorázové, které se taky dají hezky sestavit. Já je tady k tomuto využiji také, akorát je tady momentálně nemám na ukázku, ale určitě všichni ví, co tím myslím nebo co tím chci říci. Takže můžete použít jakoukoliv svíčku, ke které máte vztah, ať už třeba tady takovouto ve skleničce nebo vonou svíčku, je to úplně na vás. Pak už teda postupujeme dále a už přichází řada na konkrétní minerálky, takže zase všechno vybírat intuitivně, i co se těch minerálků týče, takže ne, že já řeknu, že si tady dám křišťál, růženin a citrín a vy teď budete muset zhánět tyto tři druhy. Ne, to je na každém z vás, proto ty krystalické mřížky jsou originální, protože vychází z vás, z toho, co vy tam chcete dát, takže nic nekopírujeme, ale prostě tam dáme tak, jak my potřebujeme. Takže čistě na vás, jak to cítíte a jak samozřejmě chcete. Takže pro shrnutí máme připravenou nějakou podložku, máme připravený lapač snů s pírkama, máme už vybrané nějaké karty, které nám nějak vypadly. Já mám tuším asi 5 mě vypadlo nebo 6. To je samozřejmě taky úplně jedno, jestli máte jednu nebo 5. I kdyby vám třeba žádná nevypadla, tak nemusíte si nad tím lávat hlavu, protože tak to prostě je. Takže buď tedy tam dáte tu jednu i klidně 10, kdyby vám vypadlo z balíčku. Takže vždycky to je tak nějak uspůsobené, tak jak to je vedené z hůry, takže nemusíte se nad tím obávat, že třeba máte jenom jednu a já jich mám 5. Jo, takže to je čistě na tom, jak je to potřeba. Tak, protože už ty pomůcky máme nachystané, tak je dobré je také vyčistit. Já k tomu tedy používám tady šalvěj, bílou šalvěj, s tím vykořuju prakticky všechno, ať už minerály nebo i obrazy, když už třeba se vrátí z nějaké výstavy. Takže šalvěj je pro mě taková nejlepší na to očištění. Samozřejmě nemůžeme umývat třeba tady ten péřový lapač snu pod vodou nebo tak, takže je vždycky dobré si zvolit nějaké to svoje oblíbené vykuřovadlo. Samozřejmě těch vykuřovadel je nespočet, takže to je na každém, co vám vyhovuje. Někomu třeba nemusí vonět ta šalvěj, někomu třeba tady toto dřívko, takže vlastně to je na vašem způsobu zvolení a toho komfortu. Konkrétní krystalická mřížka, ať už je to se záměrem nebo na nějakou určitou oblast podpory, tak můžete sestavovat pravidelně, jak cítíte. I když třeba jednou za týden, jednou za měsíc, tak klidně samozřejmě můžete i každý den. To je zase čistě a vyloženě na vás. Samozřejmě pokud máte pak zase jiný záměr, než ten, co jste měli předtím, tak je zase dobré znovu veškeré ty předměty očistit, aby tam byla co nejčistší energie. Někdy je třeba dobré si požádat to vedení z hůry, aby vám tyto předměty taky energeticky očistily, což taky třeba hojně dělávám. A pak je to pořád na takové té čistější frekvenci, takže i vy se u toho lépe cítíte, než když znovu použijete totéž a ty samé minerály, které předtím dělali nějakou jinou práci, takže by se to tam mohlo trošku s těma energiema třískat. Je ještě také důležité zmínit,
že tu krystalickou mřížku můžete mít sestavenou, jak dlouho chcete. Ať už půl hodinu, hodinu, 2 hodiny, jak chcete. Dobré je také třeba u toho, nebo já to vesměs tak dělávám, že vždycky u té krystalické mřížky chviličku pobudu, chviličku se zaměřím, pomodlím se, poděkuju. A důležité je mít tam také tu vděčnost za to, že se to může projevit v té plné formě, tak jak to projeveno být by mělo. Takže můžete si u té krystalické mřížky setrvat, jak dlouho potřebujete, jak cítíte. A pak, až zase budete cítit, že už to vesměs tak nějak podpořilo to, co potřebujete, tak pak už automaticky můžete ty dané pomůcky postupně z té krystalické mřížky odkládat. A máte pak vesměs hotovo. A je to čistě taková i dobrá meditační chvilka pro vás. A teď už je ten nejlepší okamžik vám ukázat, jakou krystalickou mřížku na podporu mého záměru jsem si sestavila já. Předem upozorní, že tam budu mít jednu takovou bílou asistentku, tak se nelekejte. Samozřejmě zvířátka jsou také vítaná, především kočky, ty musí být u všeho, co se týká nějaké energetické práce. Takže věřím, že vás to i tak trošku pobaví, že jsem tam měla takovouhle chlupatou asistentku. A myslím, že se mi v celku povedla a že podpořila to, co měla. Tak už se jdeme na to podívat. Věřím, že jste si svoji krystalickou mřížku nebo tady toto cvičení užili, že jste si vzali nějaké informace, které jsem vám tady sdělila, a pokud jsem případně na něco zapomněla, tak určitě mi můžete zanechat komentář. Vždycky je důvod něco zlepšovat, protože spoustu věcí mi většinou vždycky vypadne, když se tak nějak napojím, takže polovinu z toho zapomenu. Ale já myslím, že ten hlavní účel nám to splnilo, že jsme se tak něco dozvěděli o tom, ty základnější věci, jak takovou krystalickou mřížku sestavit. A zároveň vás také možná i pozvu na další povídání, které teďka budu zase točit nebo natáčet. A budu se zaměřovat na hojnost z pohledu vesmíru. A taky si něco povíme o těch našich chlupatých miláčcích, co se tedy týká koček, a to z pohledu toho, jakou energetickou práci tady zastávají. Tak věřím, že jste si dnešní cvičení užili, že vám to přinese radost, inspiraci a také nové informace. A rozhodně, kdybyste měli zájem a i chuť, tak mě můžete poslat třeba vaši sestavenou krystalickou mřížku. Určitě se mile ráda také podívám. Tak se mějte moc krásně. Užívejte si léto, opatrujte se
a brzy zase s nějakým zajímavým povídáním. Naviděnou a naslyšenou. Co